Díváte se na vědomostní soutěže a chcete vědět, jak se připravuje jedna z těch nejikoničtějších? Jsem Martin Rachman a vy posloucháte podcast České televize, posloucháte Kavky. Vítejte, tenhle díl bude o AZ kvízu. AZ Quiz začala Česká televize vysílat 2. ledna roku 1997. Natáčí se v brněnském studiu České televize. Soutěž má dva moderátory, Evu Machourkovou a Aleše Zbořila. Právě Aleš Zbořil je naším dnešním hostem. Dobrý den. Dobrý den, přeju. Díky, že jste si udělal čas a vážil jste cestu z Brna. A vítám taky režiséra AZ Kvízu. Ladislava Smírala I díky, díky vám, že jste přijel a že jste si na nás udělal čas. Dobrý den. Já děkuju za pozvání a jsem rád, že tady můžu být. <laughs> 28 otázek a časový limit, to je ta základní situace AZ kvízu Stejné podmínky nabízím pro tenhle díl podcastu Kavky i vám, oběma. Otázky nebudou vědomostní, vaše odpovědi na ně by nám ale mohly ukázat AZ kvíz tak trochu jinak, než jak ho tady známe z toho 24. letého vysílání. AZ kvízu na obrazovkách České televize. Vaším dobrým zvykem v AZ kvízu je nejdřív představit soutěžící. Já vás nebudu, kde si dovolíte nazývat soutěžícími, vás představím tedy jako hosty podcastu Kavky. Začnu u Aleše Zbořila. Aleš Zbořil, absolvent Janáčkovy Akademie muzických umění, herec a rozhlasový a televizní moderátor, velmi kladně hodnocený pro svůj kultivovaný projev. Přijel jste tedy z Brna, to jsou ta známá fakta. Zatím to seděl. Teď bych se měl ptát na vaše koníčky, ale v přípravě jsem zjistil, že hrajete uh, tenis, hrajete golf, ano. takže se nebudu ptát na koníčky, zeptám se, v jakých situacích řeknete třeba alespoň. Trochu nespisovné slovo, než kvůli lehký vulgarismus, když tedy budu narážet na váš velmi kultivovaný projev. Ve všech ostatních situacích. V momentě, kdy se zhasne červená, v momentě, kdy se nenatáčí, tak mluvím úplně normálně, nespisovně. A když jste zmínil tenis i golf, u těch i ty vulgární výrazy padají. Ladislav Cmíral, absolvent Brněnské Masarykovy univerzity v oborech sociologie a politologie a také absolvent katedry dokumentární tvorby na FAMU AZ Quiz, režirujete od roku 2008. Ano. Tak mě zajímá, jakými nočními můrami trpí režisér AZ Quizu tak poslední noc před natáčením. Vzhledem k tomu, že ten pořad má opravdu už hodně dlouhou tradici a teď jste zmínil, že i já v něm mám už poměrně dlouhou tradici, tak musím přiznat, že teď už ta natáčení opravdu žádnou noční můru nespůsobují. Vnímám to jako věc, která je do té míry profesně jak si zvládnutá, že myslím, že to dokážu udělat i bez noční můry. Že žádný děs z toho, že nepřijde moderátor, že nepřijde soutěžící, že nebude soutěžící vůbec nic vědět. Nic takového se neděje. V tomto ohledu jsme v Brněnské televizi velmi profesionální. Opravdu se tyto věci nedějí. Dokonce možná taková zajímavost, abychom tedy podhalili něco málo z toho zákulisí. Můj kolega Střihač který tady možná měl být místo mě, ten má totiž tak dlouhou profesní historii, že pracuje od začátku na tom pořadu. A ještě do, tuším, minulého měsíce, kdy přišla nějaká zdravotní indispozice, nevynechal jediné z těch natáčení. Takže nějakých možná 2, 23 let si udržel nulovou absenci, žádné Ačko jak se říká, obdivohodné. takže je obdivuhodné. Ta, a samozřejmě to platí i o všech ostatních kolezích, včetně Aleše, takže mh, taková to překvapení, které jste zmínil, tak se nám opravdu nedějí. Tak pojďme na otázky. Můžeme. Aleš Zbořil, služebně starší, tedy v AZ kvízu. Jste tam déle než... Než Láďa, ano, ano. Já jsem tam od začátku. Tak, Nechám na vás. Otázky 1 až 28. Jo, až řekněte si a já vám ji přečtu. Tak pětku třeba. Pětku. Kdy jste si uvědomil, že AZ Quiz je víc než jen pravidelná podvečerní vědomostní soutěž? To přicházelo plíživě. totiž AZ Quiz byl považovaný a dokonce řekl bych i vysmívaný low pořad z Brna se tomu říkalo, protože on původně vznikl v 95. roce jako taková kratochvíle pro středoškoláky s názvem Y. A teprve o dva, o dva roky později se z toho stal ten AZ Quiz pro dospělé. Vysílal se na ČT2, myslím, že dvakrát do týdne v, un, v úterý a, a v pátek. V <laughs> A dlouho to bylo takové, jako, že ty výhry nestojí za nic a do toho samozřejmě konkurence těch velkých komerčních show, kde se vyhrávali, nebo měli vyhrávat miliony a my pořád tam ty dva a půl tisíce a tak. Ale postupně se z toho stal, vy jste to zmínil, no jako ikonický pořad, ale řekl bych, že se z toho stalo, Láďa to když si tak nazval jako nedílná součást popkultury. Takže tak plíživě bych řekl, to, ne, to nevzniklo naraz, to je prostě leta, dřiny tak. Když jste měli 20. výročí, tak jste udělali takovou statistiku a já myslím, že jsem, jestli si to pamatuji správně, tak jste uváděli, že vyplacená částka na těch výhrách přesáhla 14 milionů korun. Takže ono je to po malých částkách, ale ve finále za ta léta se to tak jako nastřádalo vaše číslo. Tak bude? já dám třináctku, za prvé, protože e, hodně soutěžících začíná třináctku a taky jsem se třináctou narodil, takže doufám, že tam bude šťastná otázka pro mě. Šťastná a třináctky se týká. Ano. Co vás v režii napadne, když soutěžící nezačne své soutěžní kolo právě otázkou číslo třináct? No vidíte, tak to se nám to krásně <laughs> propojilo, to jsme nebyli ani domluvení. No tak napadne mě to, že volí jiné políčko, než volí drtivá většina těch soutěžících, protože opravdu, kdyby, abych se vrátil k těm statistikám, které jsme zmínil, tak žádná taková neexistuje a já o ní alespoň nevím, ale kdyby se taková statistika udělala, tak si troufnu tvrdit, že takových Aleši možná 70-80% soutěžících začíná právě 13. 13 o. nebo K. Ano. Pan Zbořil tedy zareaguje já, když zjistí, že soutěžící sáhnul jinam než na pole číslo 13. Uděláme takovou trošku e, taktiku, jako vždycky se musí ob dvě pole, jo? neměla by to být ani dvanáctka, ani tak, takže e, já jsem zvyklý na kde co, e, takže klidně může začít jedničkou, může začít osmadvacítkou, mně to je úplně jedno, pro mě ta otázka je jako otázka. A spozorníte, začnete přemýšlet, jakou zhruba může soutěžící volit taktiku? Ne. Ne, vůbec ne, protože to se nedá poznat. To se nedá poznat při volbě prvního pole. To mě překvapuje, že Leši, To já teda, když nevolí třináctku, tak je zřejmé, že to nebude jako tuctový soutěžící. Buď tedy, že tu taktiku neovládá, protože ono totiž to políčko a to, že si ho ti lidé berou v takové frekvenci, není náhodou. Z hlediska té hry je to skutečně ta nejlepší možná strategická volba pro tu první otázku. A když ji tedy někdo nezvolí, tak buď to má tedy něco jaksi v úmyslu a je to nějaká osobnost, která se z toho proudu soutěžících tím pádem vyčlenňuje, anebo to je člověk, který s tou taktikou je velmi na štíru a od něj se pak dočkáme ještě dalších jako zajímavých voleb těch políček. Ale překvapuješ mě, Aleši, no. <laughs> Pane Zbořele, vaše otázka? 15. 15. Op Kolikrát jste AZ Quiz jako stolní hru daroval svým blízkým nebo přátelům? Já jsem ji nedaroval, protože jsem ji nedostal nikdy, ani dokonce. My jsme s Láďou jsme udělali takový zájezdový pořad a na cestách, kde teda Láďa objednal několik desítek tady těch her a dávali jsme tam jako ceny, protože jsme nevypláceli finanční výhry, ale dávali jsme je tam jako ceny a jsem tam někdo, když ji vyhraje u nás v televizi, tak si přijde nechat třeba tu hru podepsat, ale já doma ani žádnou nemám. A takový by to byl pěkný třeba vánoční dárek. Byl. byl? Ale je vidět, že Aleš si nenosí práci domů. Ne, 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 ani, ne, ani tričko ne. nemám. Já nemám. Pan... Tak tričko nemáš, to je jasné. To no. A přitom jsem se tam byl několikrát. Víc než pětkrát. To bych měl nárok na tričko. No. Já, já se to pokusím spočítat. Já si myslím dokonce, že bych mohl mít doma takových pět tisíc triček. <laughs> číslo vaší další otázky? Ano, výborně. Tak já dám čtrnáctku, tam myslím, že ještě nepadla. Nepadla, škrtám na svém seznamu. Takže kolik triček s logem AZ kvízu máte doma? No, to musím vysvětlit a to je opravdu velmi vzácný jaksi artefakt a v našem pořadu Dohlížíme mimo jiné i na to, aby tam opravdu neprobíhaly žádné zákulisní, jak si čachry. Veškeré dění v té soutěži je striktně regulérní, nikdo neví otázky dopředu a v rámci toho se také nikdo nemá šanci dostat k tomu tričku bez toho, aniž by pětkrát po sobě vyhrál, což je tedy jediná možná cesta k tomu tričku. No a vzhledem k tomu, že jsem pětkrát po sobě nikdy nevyhrál, tak. Z logiky věci vyplývá, že nedisponují vůbec žádným tričkem. Potvrzuji na natáčení podcastu Kavky, Pan Cmíral dorazil v černém tričku s nápisem Kultura. Ne, to není kultura, to je Kultra. Kultra. To je taková kapela z Rožnova pod Radoštěm a tímto pány z kapely zdravím a budou jistě rádi, že jim tímto děláme reklamu i v prostoru, kde by se to asi úplně neočekávalo. Pane Zbořile? E, tak ať, ať jsme tam někde kolem, tak 16. 16. Online verzi AZ kvízu na webu České televize si moderátorské dvojice, ti hráči mohou vybrat Evu nebo Aleše. Vy sám byste si volil... No Evu přece si sám, nebudu odpovídat na svoje otázky. Vy byste si v té online verzi AZ kvízu vybral... Já bych si hodil mincí, abych ne, nestranil ani jednomu z kolegů diplomatická. Ano. A hrajete online verzi AZP. Přiznám si, že těch otázek během toho vysílání padne tolik, že už nemám úplně potřebu si ještě doma dávat druhou dávku. Navíc já mám teda tu velkou výhodu, že před sebou mám v té režii monitor, který zobrazuje ty otázky, ale zároveň taky zobrazuje odpovědi na ty otázky. Jinými slovy, je to ideální prostor pro to, aby si člověk si zlepšil sebevědomí a zvednul sebevědomí, protože můžete tak lehce jak si nakouknout, jestli ta odpověď, která se vám nějak kluví, Ubala z těch mozkových závitů někde zasutá, tak jestli je správná nebo ne. Vaše... V další volba. Ano. Tak bylo to tam kolem té 13, 17 ještě nebyla, myslím. 17 určitě nebyla. Který okamžik z natáčení AZ kvízu nemůžete za ta léta dostat z hlavy? Jaká situace, která se při natáčení přihodila? Jo, takhle to myslíte. Ano. Já jsem teď chtěl vtipně říct, že když točíme v té sérii čtyři dny po pěti dílech, takže to je ta závěrečná znělka 20. dílu, kdy vím, že ta daná série je hotová, že zase na měsíc máme, jak se říká, padla. No, přiznám se, že byly samozřejmě nějaké takové jaksi výjimečné momenty, ale ty jsou většinou navázány na nějaké výjimečné soutěžící a předpokládám, že na ty si ještě budete ptát tak bych to asi zatím nechal u toho, že je to spojeno spíš s některými výjimečnými jaksi osobnostmi. A pak taky, ale to není jako kdyby jeden konkrétní moment, musím říct, že mě vždycky překvapí, když někdo jaksi přichází právě bez nějaké elementární znalosti té herní taktiky a volí ta políčka vlastně úplně nesmyslně, způsobem, kdy ani ty správné odpovědi vlastně nemohou vést k vítězství. Tak to si pak říkám, že po těch 23 letech by ti soutěžící, alespoň v mých očích, aspoň měli jako by tušit, do čeho jdou a volit přeci jenom strategii, která vede přímo čaři k cíli. Ale občas se stává, že to tak není, no? tak to mě překvapuje. Těžko se mi dá uvěřit tedy, že se najde ještě pořád někdo, kdo AZ quiz neviděl a přijde jako nepopsaný list. Nebo ale nemyslím to, že... ani, že by ho neviděl, to to ne, ale spíš jako kdyby nechápe tu ten strategii, princip. ano, mm -hmm. ten princip, který, nebo ten optimální postup tím hracím polem, který vede právě s nějakou mírou pravděpodobnosti k tomu vítězství. Takže třeba mají tendenci vybarvovat svými políčky nějaké už ohraničené prostory toho hracího pole, což prostě jenom přidává správné odpověr. Ale určitě to nikdy nemůže vést k tomu, aby se ty tři strany hracího pole propojily což je ten elementární herní princip. Pane Zbořile, vy okamžik. Z natáčení, který... Já jenom doplním tady tohleto. Já to poznám. Já už mám v sobě takovou rozlišovací schopnost, že já poznám, kdy volba pole toho, kterého soutěžícího překvapí obsluhu u počítače, protože to je setinka vteřiny. Ale vím, vidím ho jako v té režii i když tam nejsem, že už má připravený to pole, který by bylo logický naprosto a najednou úplně někde jinde. Tak tam následuje ta prodleva, než přijede tou myší na jiné, je to je naprosto nelogické. Ano, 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 ano. A chvíli linka je tam zdržení, než se ta otázka objeví. Je to tak. To mohu potvrdit. Vaše volba? Uh, no tak uh, zase půjdeme jinam. Trojka. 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 Komplikujeme si to. No, ne, to nevadí, to budeme postupovat. Typujete si na začátku natáčení nového dílu mezi soutěžícími na vítěze? Vůbec ne. Vůbec ne. Já už jsem se naučil nemít žádné předpoklady nebo předpovědi, nemít žádné ani sympatie, i když, by, když bych tak jako řekl, že možná by to mohlo svádět k něčemu. Kolikrát přijde překvapení, protože už jsem se za, ta, za tu dobu naučil, že vůbec, i když řeknou, já jsem vysokoškolský profesor, neznamená to automaticky, že by uspěl v naší soutěži. Naopak stává se, že tam klidně porazí člověk s nějakou dělnickou profesí a nebo s profesí, na kterou třeba nepotřebuje žádné vzdělání právě takového pedagoga a nebo dokonce i učitele, mm. jo, který <laughs> Pedagoga nebo pedagoga, nebo Vzděle, vzdělaného člověka nebo třeba i učitele. Tak nic <laughs> Ta No tak vidíte, 19. Já půjdu. Po... Dobře 19. Jak dlouhé je natáčení jednoho dílu AZ Quizu. Vy jste už zmínil, že jich natáčíte v bloku v několika dní. Ano, tak já to možná vezmu rekapitulačně, aby ano. posluchači věděli úplně Pro přesně, predstavu. jak to probíhá. Točíme vždycky v blocích, během kterých vznikne v vdrtivé většině případů 20 dílů vychází to na 4 natáčecí dny po pěti dílech a abych se vrátil k té vaší původní otázce, ten díl vzniká řekněme plus mínus v rozpětí hodiny, ale může taky vznikat hodinu a půl, tam potom záleží na případných komplikacích, které mohou být různého typu, a když se sejdou všechny ty možné komplikace, tak se to klidně může natáhnout někde k té hodině a půl, ale naštěstí se to tedy neděje příliš často, takže myslím, že takový typ Typický díl vzniká plus minus zhruba hodinu, 65 minut, něco takového. Pane e, tak já jsem měl trojku, tak čtyřku dáme. Čtyřku to je hned vedle. Jaké nejdůležitější pokyny soutěžící dostávají před natáčením? No tak pokud vezmu natáčení posledního roku, když jsme vůbec natáčeli, tak jsou to pokyny, že si nemají chodit blízko k sobě, nepodávat si ruce, že si mají blahopřát pouze slovně. Ale uh, jinak uh, oni, ti, kteří přijdou do televize poprvé, tak vůbec nevědí, co se děje. Někdo na ně posvítí, teď na ně ještě naběhne maskerka, kostymerka, tady tu na ona vám cinká o mikrofon. Prosím vás, tady se vám to, co to máte za tričko, to je nějaká reklama, já vám to přelepím běh se převléknout, tak ten člověk už potom neví, kde je, co je a neřekne ani, jak se jmenuje, odkud přijel. Takže říkají, jako, dívejte se přirozeně, buď to na moderátora, nebo se dívejte na to herní pole, které máte před sebou a některé ti lidé jsou opravdu tak vystresovaní, že ani to neudělají. Tak já musím říct, že samozřejmě s odstupem z té režie to nevnímám tak dramaticky jako Aleš a snažíme se a to doufám, potvrdí právě i Aleš o to, aby se ti soutěžící v rámci všech těch okolností, které tedy Aleš naznačil, přeci jenom cítili dobře a pohodově. Takže myslím, že se snažíme všechny tyhle ty nezbytnosti jako kdyby odbourat a přeci jenom vytvořit co nejvstřícnější atmosféru, aby ti lidé se cítili pokud možno tedy uvolněně a bez trémy. To musíme potvrdit, protože jsou soutěžící profesionální, ti, kteří obrážejí všechny televizní soutěže a že jich za 24 let AZ kvízu bylo, ty konkurenční, oni říkají... Kdy u vás je nejlepší atmosféra. Soutěžící, kteří už v AZ Quizu tady byli, se mohou vracet. Vím, že to nejdříve bylo po pěti letech. Teď jste se dostali na jakou? Hranici, nějaký limit? No, já teď možná prozradím něco, co ti e, soutěžící, kteří mají chuť se vracet, neuslyší úplně rádi, ale tak interně jsme se domluvili, že se pokusíme dát spíše prostor těm, kteří přichází poprvé. To samozřejmě neznamená, že by úplně měli zavřené dveře ti, kteří už byli u nás několikrát, ale e, logicky se tím pádem prodlužuje ta čekací doba pro tyhle soutěžící, kteří chtějí soutěžit znova. Připadá mi to spravedlivé, pokud je spoustu zájemců z těch, kteří. Ještě nevyzkoušeli tu účast ve studiu, tak si myslím, že by bylo fajn, aby dostali spíše přednost. Poprosím číslo. 20. 20. Jak často si s vámi po natáčení chtějí soutěžící udělat fotografii na památku? Tak se mnou vlastně skoro vůbec, to je jednoduchá odpověď. Nula, nula žádná. No tak občas se to stane a je to ale pro mě samozřejmě, protože jsem jako ten člověk v pozadí, který jak si není mediálně známý, to až tady po tomto podcastu se radikálně změní. Situace se vylepší. A lidé mě budou poznávat po hlase, tak to bude fajn, ale na to by tady určitě měl odpovědět Aleš stává se to poměrně pravidelně, takže nemáme s tím vůbec žádnou potíž. Dokonce máme ochotné kameramany, osvětlovače, takže najdou vhodné světlo a i vhodný záběr. E, já jsem já jsem že tak šestku. Šest, mm -hmm. to je ten list? No, Ale to, já to hraju právě, no, ne, ne, mě to tak předává. takticky hraju, já to vím. Které otázky vás za ta léta natáčení už přestaly bavit? Okruh třeba, tematický. Kde ah. už si musíte opravdu hodně přemáhat, abyste tu otázku přečetl. A Quiz zberu právě protože si spousta lidí myslí, že je pojmenovaný po mých iniciálech. Není to tak, je to prostě od A do Z, to znamená veškeré lidské vědění, ať jsou to přírodní vědy, humanitní vědy, technické obory, zkrátka cokoliv. Beru to tak, že by tam měly být otázky úplně ze všech oborů. Nemám vůbec žádné oblíbené nebo méně oblíbené. Ono to tak někdy může vypadat, protože nikdy nevíte, jak ti soutěžíci budou postupovat, takže někdy se stane, že třeba padnou tři humanitní otázky. Pak tři třeba zase přírodovědné, když už je to po čtvrté nějaký ruský potok za Uralem, tak už to <laughs> začíná být nápadné. Ale nemám takové otázky, které by byly příjemné nebo nepříjemné. Někdy se mi spíš zdá, ale to je proto, že ten název quiz dělám dost často, že tu otázku už jsem četl a nakonec se zjistí, že to tak je. Protože pochopitelně, že otázky, které se nevypoužívají ve vysílání, se recyklují. A může se stát, že jednou za čas se objeví znovu ty otázky a já pořád si říkám vzadu, to už jsem někdy... Ale já znám i odpověď, to je divný. Aha, ono se to asi nepoužilo při tom natáčení, teda při tom vysílání, tak to čtu znovu. No já musím teda doplnit, že z mé režijní perspektivy alež nemá podle mě moc rád otázky, které obsahují nějaká složitá třeba latinská slova nebo Nějaké druhové latinské názvy, třeba rostlin a tak, tak to se někdy jako ošklíbá, protože je pravda, že oni moderátoři, to se týká nejen Aleše, ale i Evy, tu otázku vidí opravdu v reálném čase poprvé a je někdy dost obtížné takové velmi komplikované slovo přečíst na první pokus. Byť se jim to tedy velmi často daří, ale občas ne, tak tam mám někdy pocit, že Aleš je takový trošku odtažitější k té otázce. Protože nevím, pravda? co to znamená, navíc mi to uráží. <laughs> ano, ano, že? Třeba, no. Ale nevím, jestli se na to chcete zeptat, tak možná budu jenom lehce předznamenávat ano. odpověď a když tak to pak můžeme přeskočit. Že zase ze zkušenosti vím, jaké otázky mají nejméně rádi naši soutěžící, a to jsou otázky z botaniky. To mi jistě, Aleš potvrdí, to je nejméně oblíbený tematický okruh, co se otázek týká u soutěžících. Zaznamená, řekněte jméno Rodové i druhové. Kytičky a... to je velká, hmm. jaksi bolava. Bolavá rána pro naše soutěžící, když tyhle otázky přijdou, jakože tedy přichází, protože, jak říkal Aleš, je to od A do Z, takže ani květiny a botanika nemohou chybět. No, ale jako hráč online verze AZ Quizu potvrzuju, patřím do té skupiny. Vaše otázka? Tak, 21. 21. Aha, kolikrát jste odmítl účast na natáčení nejrůznějších parodí AZ Quizu? Tak já jsem tedy přímo nemusel se e, něčeho jakoby nezhostit, protože jsem žádnou takovou nabídku nedostal a zase to asi bude spíše otázka pro Aleše. Nicméně jsem se několikrát, co by režisér, e, podílel na natáčení věcí, které se AZ týkaly a které pak byly použity například v nějakém filmu české televize, kde se právě jako kdyby součást děje objevila postava, která sleduje AZ Kvíz nebo nějaký nezávislý studentský film, kde se právě zase AZ objevil, nějaké videoklipy se tam tuším točily, bylo toho víc. Polský takže film? V... Jestli Polský si... film, ano, to je jeden z, nich, jeden z nich, ale nejen, bylo toho víc, e, takže, takže tam já jsem spíš zase stále v režii a pomáhám kolegům, režisérům zvládnout e, tu samotnou soutěž, tak aby oni měli dost prostoru na to se starat o ten svůj jaksi díl na tom natáčení. A vy, pane Zbořele, vy jste odmítl, nebo dostal jsem, jste vůbec nějakou takovou nabídku? Dostal od uh, ty takové speciály, které se natáčely, tak uh, tam jsem většinou byl aktérem, ať už to byl. Uh, ne, v polském filmu jsem nehrál, ne, tam mě hrál male, Mark Daniel. Ano, je to tak. na toho jsem narazil uh, takhle na rohu, zrovna jsem šel ze šatny, protože oni uh, čekali, až skončí naše naš, natáčení, a oni tam točili nějakou scénu, a my jsme do sebe vrazili na rohu takhle s Markem. Uh, tak uh, jsme se pouze nasmáli, ale. Uh, Neodmítl jsem nikdy, ať už to byly ty studentské filmy, u kterých jsem vůbec nevěděl, jak dopadnou, proč to tam je, udělali najednou takovou džungli nám ve studiu. Tam tam byl papoušek, tam vysely umělé kitky a teď mi řekli: Zatančete si s Evou Valčík. Vůbec jsem nevěděl, proč. To bylo, to bylo tehdy opravdu pak, hodně bizarní. No, no. Pak se tam objevil krejčí jako Satan, te, tekli mu snad nějaká krev, mu tekla a hryzal do nějakého A nebo Z a já jsem vůbec nevěděl, která mlátí. A Do toho pobíhá ještě nějaký člověk s osmičkou kamerou. Míček na vaší straně? Sedm. Sedmička. Sedm je. Tady. Ze kterých částí České republiky se hlásí nejvíc soutěžících? Z logiky asi vyplývá, že by to mělo být z Brna, ale ve skutečnosti je to tak, že proto, aby to natáčení bylo plynulé, tak vždycky potřebujeme nějaké náhradníky. Už tady Láďa zmínil, že třeba k nám cestují lidé z Aše a měl na mysli konkrétní naši uh, skalní faninku a hráčku, která z Aše nejenže jezdila asi už třikrát, ale hlavně jezdila stopem. Nejdelší čas tři dny. Než se dostala do studia. Ale uh, může se stát, zejména když natáčíme v zimních měsících, že tomu někomu nevíde. Uh, takže máme připravené náhradníky a ty se většinou, uh, ty většinou se rekrutují z Brna, z těch, kteří mají čas a jsou vždycky po ruce. Ale co si pamatuju, tak uh, běžně ze všech koutů naší vlasti, dokonce i ze Slovenska. Poprosím číslo. 21. 21. Už Počkej, jsme... To už bylo, to bylo Vokobere. To, vokobere? To bylo, ano, ano. Tak to 22. Už. 22. A no, asi vás mám tě. Fixujete si správné odpovědi s tím, že se vám taková informace jednou bude hodit? No, já jsem o tom už maličko mluvil. Já tam skutečně, který kromě všech dalších jako výhod, která ta má práce, jak si je prezentuje, tak je to taky ta velká výhoda, že se mi během té mé práce vlastně dostávají takto um, bokem do hlavy spousty informací a spousty otázek a také odpovědí, tak jsem rád, že se v tomto ohledu mohou udržovat jaksi mentálně svěží a je to taková gymnastika, ale pochopitelně si zdaleka všechno jako nepamatuju. Další otázka bude mít číslo, pane Zbořeva? Osm. Osm. Pěty postupně. Kdy vám pomohlo to spojení, letité spojení s AZ kvízem? Já nevím, do jaké míry si lidé spojí tu televizní tvář, protože vím, že jsme jednou zastavili takhle na benzínové pumpě a ta paní na mě tak koukala, ta obsluha, a říká, já vás od někud znám. A já je nechám většinou ty lidi, protože je mě žinantní říkat, ano, znáte mě odtud a odtud. A říká, už to mám. E, vy jste k nám do hospody vozil kečup. <laughs> Takže tam je to jenom taková ta, ta, ta povrchní, někde jsem ho viděl a sakra, kde to bylo prosím. 23. 23. Jak dlouho ještě chcete být součástí AZ kvízu? Tak co to půjde? Tady bude asi stručný, co se té odpovědi týká. Má to řadu výhod ta práce, zejména jde o ty otázky a odpovědi, jak jsme se o tom taky bavili před chvilkou. Pan Zbořil má nějaký termín, dokdy v 97. roce, když AZ Quiz začínal, tak vůbec nikdo neměl ani tušení, že může trvat 24 let. Naopak, to vypadalo už několikrát, že existovat nebude. V roce 2000 jsme byli snad jediný na planetě, koho postihl Y2K, přestali fungovat počítače najednou. Všichni na to byli připraveni jenom AZ Quiz, ne? takže se nějaký čas nenatáčelo. Ale že to přežije takto dlouho, to vůbec nikdo nečekal, no, tak možná dokud mi budou síly stačit. No. Pane zbořil. Tak 27. 27. Kolik lidí ze štábu zná otázky a odpovědi předem? Já ne. Já ne. Kdysi dávno to ještě bývalo tak, že ty otázky jsme měli natištěné a vyzvedávali jsme si je před natáčením, abychom si je prohlédli o víkendu, ale už dávno, dávno to tak není, šetříme naše lesy, takže já opravdu každou tu otázku vidím poprvé až na tom monitoru ve studiu při natáčení. Dobře, prosím. Uh, 24. 24 trefa. Jak často se stane, že soutěžící nezvládne zpracovat svůj neúspěch? To se stane spíše výjimečně, a nebo to ten soutěžící na sobě nedá znát, takže to vlastně asi tím pádem dokáže zpracovat. Jako jen velmi málo případů, kdy se jaksi někdo třeba verbálně projeví a ty věci potom mohou třeba lidé vidět na YouTube, takže pokud si zadáte AZ Quiz na YouTube, tak vám věrou některá videa, která jak si dokumentují tu situaci, kdy to ten daný soutěžící třeba úplně nezvládl. A Co nám tam zbývá ještě? 28 třeba. Hmm. Jsem s ní. 28. Co jste? na nic. <laughs> 28 polička. <Mám laughs> <hodně brohu, laughs> Poslední to... nejdůležitější poličko. A ta otázka... Hmm. Uh, v, toto, v tuto chvíli zní, co jste v souvislosti s AZ-kvízem ještě nikdy nikomu neřekli. <laughs> Tajemství AZ-kvízu. Tajemství AZ-kvízu. Odhalené v podcastu Kavky. Já jsem eh, nedávno jsem viděl nějaký, nějaký eh, rozhovor s, s, s členama kapely JAR a oni se tam ptali, kdo stojí za AZ-kvíze. A nevím, co tím mysleli, jako jestli je zatím nějaká tak, mafie nebo e, nějaká zednářská lože, nebo, tak můžu odhalit nikdo. Nikdo za náma nestojí. Co teda prozradit můžu, že když v AZK stojí Eva, tak zatím stolkem si sundává boty, protože ona je má na podpadku a tam to není vidět. To je výhoda. To je pravda, ale to jsme už teda mimo jiné taky odhalili, protože dělal jsem jedno takové video ze zákulisí AZ kvízu, abychom jak si divákům ty obzory rozšířili nad rámec toho, co běžně vidí v, rámci těch epizod a tam jsme právě i tuhle tu věc už taky propálili. Ale není to jako obecně známá informace, takže asi bych to uznal tuhle odpověď. Dobře, tak děkuji. Možná ještě jedna věc, že já nerozhoduju o tom, co je správná a nesprávná odpověď. To mě spousta lidí podezřívá a dokonce mi to mívá za zle, že jsem něco uznat měl a ne, něco naopak neměl, ale nejsem to já, kdo to uznává. Vždycky je to režisér, případně dramaturg, ti, kteří sedí v režii. To je pravda, no. Poslední otázka, protože na těch několik málo, který, které nám tu ještě zbývají, tak jsme vlastně odpověděli v těch mezi otázkách. A a a poslední, kterou tedy položím, jak často si doma pustíte? Měsíčně třeba. A ve vysílání. Pravdu, prosím. No, já se přiznám, že už mám jako tu míru eh, saturace, to jsem řekl, jak se to řekne česky, míru naplnění, řekněme, eh, potřeby, jak si odpovídat na otázky zcela vyčerpánů během toho natáčení, takže já si to teda pouštím opravdu výjimečně spíš. Třeba rodiče ti to pravidelně sledují, tak když jsem třeba u rodičů, tak tam to běží. Teď, když jsme šli tady na tohle natáčení, tak zrovna běžela nějaká repríza tady ve vrátnici České televize, tak jsem jako dneska viděl třeba čtyři vteřiny. Byl tam schod okolností znovu Aleš, takže dnes opravdu mě pronásleduje v podstatě celý den, ale Jinak, že bych to tedy nějak cíleně si zapínal, tak to, to opravdu tedy už zase až tak do té míry postiže nejsem. U mě, u nás vůbec to nehraje. Ne, já si nepamatuju, že by se u nás... Možná sem, tam děti, které už jsou dospělé a když nemají zrovna co dělat, nemají zrovna na online výuku na svých vysokých školách, tak potom se dívají na tatinka, ale, ale to je málo kdy, opravdu výjimečně. Pánové, děkuji moc krát, že jste si udělali čas že jsme si mohli povídat o AZ -kvízu trochu jinak, než asi si obvykle o AZ -kvízu povídáte. Aleš Zbořil, moderátor, jeden z moderátorů AZ -kvízu a režisér tohoto pořadu Ladislav. Cimiro. A já jestli Cimiro. můžu za poděkovat za pozvání, za druhé popřát posluchačům hezký den a za třetí, to je to nejdůležitější, vyzvat všechny posluchače, kteří ještě u nás nesoutěžili, aby případně tuhle věc zvážili a určitě k nám na natáčení zavítali. Rádi vás uvidíme a máme připraveny hodnotné ceny, knižní, finanční, všechno jsme to tady vlastně nějak lehce naznačili. A stačí se podívat na webové stránky Přesně České tam, televize. Určitě, tam rozhodně je za prvé informace ohledně možnosti přihlášení a pak je tam taky ten online kvíz, který je jednak dobrou průpravou na tu televizní účast a i bez televizní účasti určitě dobrou zábavou. Konec konců i vy jste říkal, že velmi často... Hraju. A mimochodem, volíte tedy Aleše nebo Evu? Evu. Kábu, přesto děkuji za pozvání, bylo to milé, mějte se krásně a někdy příště na viděnou nebo na Děkuji, Děkuju, že jste, že jste přišli, že jste byli hosty podcastu Kavky. Loučím se i s vámi, jenom připomínám, že nás můžete poslouchat na webových stránkách České televize, můžete nás poslouchat v aplikaci Spotify nebo na Apple Podcasts. No a samozřejmě budeme rádi, když si pustíte i další epizodu podcastu Kavky. Naslyšenou.